Nadační fond hokejové Sparty vznikl asi po ročních diskuzích na téma, jak pomáhat rozvíjet nejenom děti, ale možná i hokejisty, kteří už dneska nehrají, a jak obecně vytvořit nějaké sociální zázemí nějakým systematickým způsobem. Úplně základním stavebním kamenem, o kterém jsme se bavili, bylo pomoci dostat se k hokeji dětem, které pochází ze sociálně slabších vrstev. Další oblastí, kterou se snažíme jako nadace pokrývat, tak je rozvoj mladých hokejistů a dávat jim dostatečné zázemí k tomu, aby nabírali zkušenosti nejenom u nás, ale i třeba v zahraničí. To znamená, aby jsme jim mohli pomoci spolufinancovat třeba vycestování na zahraniční hokejové turnaje a tím získat zkušenosti a ty zase vrátit zpět do Sparty a tím pomáhat rozvíjet hokejovou základnu Sparty jako takové. Další oblastí, která je asi pro nás důležitá, tak je obecně se starat o hokejisty, kteří už na Spartě jsou. Ať už o ty nejmenší nebo o ty starší a pomáhat jim se rozvíjet nejenom v těch hokejových dovednostech, ale zároveň i v těch školních a vzdělávacích. To znamená fungovat v oblasti stipendií, pomáhat jim rozvíjet se v oblasti vzdělání. Zároveň bychom se chtěli věnovat tomu, že v případě, že se stane i věc, která se u sportu občas bohužel stává, to znamená někteří z hokejistů, ať už z mládeže nebo i z pozdějších, budou mít nějaký závažnější úraz nebo nepříjemnou záležitost, tak, abychom byli schopni jako nadace se o ně postarat a pomoci jim se vracet nejenom do toho hokejového, ale i do běžného života. Další součástí nadace jako takové bude, že bychom se chtěli zaměřit na pomoc bývalým hokejistům Sparty, to znamená hokejistům, kteří za Spartu hráli x let a teďka mohou být ve složitější životní situaci a my bychom jim chtěli jako nadace zase se pomoci vrátit a vrátit jim to, co oni dali Spartě, protože oni spoustu let strávili ve Spartě a absolvovali ten svůj život vlastně uvnitř Sparty.